Zdravím všechny fanoušky mého holokronu a vítám vás u dalšího vydání mého pořadu Q&A, kde vy se ptáte a já odpovídám, ale než se pustíme do otázek, mám několik témat, které bych s vámi rád probral. První je moje hluboká omluva všem, jejich jména jsem v minulém díle zkomolil, opravdu mě to strašně moc mrzí, konkrétně se jedná o Katarínu Rábekovou a Václava Hamalu. Ještě jednou se vám z hlouby srdce omlouvám a doufám, že mi to dokážete odpustit. A pokud ne, tak věřte, že to chápu. Druhé téma je moje obrovské poděkování uživateli se jménem Previzla, který se tímto oficiálně stává moderátorem, a to znamená, že kdykoliv vám odpoví na jakoukoliv vaši otázku a já k tomu nebudu mít žádný doplňující komentář, tak to berte, jako bych vám odpověděl já. Ve světě Hvězdných válek má totiž velmi dobrý přehled a to je něco, čeho si opravdu musím vážit. A navíc mi to ušetří docela dost času a já se mohu soustředit na vzdělání v dalších videích. To se samozřejmě netýká otázek do Q&A, které budu furt mít ve zprávě pouze a pouze já. A to je z tohohle off-topiku všechno, pojďme se tedy vrhnout na vaše otázky. První otázka přišla od Dominic Gaming. Proč Kylo Ren má na svém světelném meči dole ty dva výstupy? Odpověď je vcelku jednoduchá, Kylo Ren ve svém světelném meči používá prasklý Kyber Crystal, kvůli tomu vypadá i tak divně ta jeho čepel. Kvůli té prasklině nemá Kyber Crystal úplně ideální vlastnosti a tím pádem potřebuje jistý odvod tepla a kvůli tomu tam jsou ty dva výstupy. Bez nich by Kylo Renův meč totiž explodoval. A to v pořádně epickým stylu. Další otázka přišla od Maximiliana Pavelky. Jaký jsou tvoji tři nejoblíbenější klonoví velitelé, například Cody nebo Wolf? Moji jsou Rex, Cody a Pěťák. Za mě je to rozhodně Rex, Wolf a Pěťák. A abych zodpověděl jako bonus otázku všem dalším, kteří se ptali, tak můj nejoblíbenější klonový voják je všeobecně Rex. A nejoblíbenější lovec lidí je potom Boba Fett. Tady si dovolím jenom poznámku, že pro příště všechny otázky, které budou směřovat k jednoslovným odpovědím, budu tímto způsobem spojovat. Doufám, že vám to nevadí. Otázka číslo 3 přišla od Krištofa Mareše. Proč Imperium vystřídalo křižníky, které používala Republika za klonových válek, za destruktory? Jednoduše z důvodu modernizace celé armády. Aklamátory a venátory byly samozřejmě skvělé lodě, nicméně Imperium potřebovalo svoje lodě na něco jiného a potřebovalo je trošku lépe ozbrojené. Plus bylo samozřejmě výhodné zbavit se některých slabin, které aklamátory a venátory měly. U aklamátoru to byly například velmi slabé štíty. A u venátoru byla jedna z největších slabin například ty dveře hangáru na povrchu lodi. Další otázka je od Elišky Havran. Myslíš, že používání sithského holokronu, promiň, nevím jak se to píše, jak ho používá Ezra ve Star Wars Rebels, je dobré nebo špatné? Podle mě je to úplně stejně, jak říká Bendu. Není to ani dobré, ani špatné. A jak ukazují poslední výstupy z Lucasfilm Story Group, tak to vypadá, že se vnímání síly opět posunulo a to, že není světlá a temná strana, ale že existuje pouze síla a ta se dá vyložit mnoha způsoby. A je pouze na vás nebo na tom jednotlivém Jedi, jak to udělá. Zkrátka jednoduše, světlá a temná strana jsou dvě strany stejné mince a nejlepší je najít nějaký balans, nějakou rovnováhu. A tím pádem využívání jediských a sithských holokronů je úplně na stejné rovině. Jedná se jen o dva naprosto odlišné extrémy. Další otázka přišla od Kavča.cz. Která verze vymýšlení B-Wingu se ti líbí víc? Ta z expandovaného univerza, když ho vymyslel Akbar, nebo ta kanonická z Rebels? Skvělá otázka a moc ti za ní děkuji, Kavčo. Osobně se mi víc líbí ta verze z Rebels a než mě začnete kamenovat a hejtovat za to, že jsem hardcore fanoušek Star Wars a mám radši verzi, která byla v dětském seriálu, než ta, která byla docela hardcore, tak mi věřte v tom, že opravdu tu Rebels verzi mám rád už jenom z toho důvodu, jak je to obrovský poděkování panu umělci McQuarrymu, díky kterému Hvězdné války vypadají tak, jak vypadají. On totiž stál za prvními nákresy Hvězdných válek a když se na ně podíváte na internetu, tak vypadají opravdu úžasně. Tvorba filmu je samozřejmě kreativní proces a tak bylo potřeba sem tam někde něco ubrat, sem tam něco upravit a podobně. McQuarryho nádherné artworky samozřejmě v Lucasfilmu zůstaly a dost z nich čerpali následně tvůrci seriálu Rebels. Například celá loď Ghost je původní verze Millennium Falconu, nebo Zeb je dokonce původní verze Chewbacky, takže vidíte, že z jeho nákresu se stále čerpá, a to i přesto, že je téměř 5 let po smrti. A to, že ve světě Hvězdných válek existuje postava jménem Quarry a která vymyslela jednu z nejlepších stíhaček, kterou Nová republika potažmo povstalci měli, tak to je podle mě jedno z nejkrásnějších gest,
které vůči Ralphu McQuarrymu mohli udělat. A z toho důvodu se mi tahle verze líbí mnohem víc než ta s Akbarem. A teď začněte kamenovat a hejtovat. Další otázka přišla od Clone 13. Co se stalo s republikovými vozidly, například AT-TE, AT-RT po klonových válkách? Část strojů byla pravděpodobně rozebrána a recyklována, například kov se znova rozstavil a udělali se z toho nový Volkry a podobně. Jistá část ale pravděpodobně zůstala stále aktivní, někde na nějakých zapadlých světech museli být opravdu velmi šťastní, když jim Imperium dalo 20 let starý AT-TEčko, aby mohli dělat nějaký pořádný průzkumy, popřípadě hlídkovat. A moji domněnku pouze potvrzuje to, že jsme v Rogue One viděli Juggernaut, který převážel vězně. Další otázka je od uživatele jménem Griben. Yoda říkal Lukovi v epizodě 6, ty taky nebudeš čilý, pokud se dožiješ 900 let, nějak tak. Tak jak Yoda žil tak dlouho? Co bylo ještě před City? V kánonu momentálně před City nebylo nic, protože je to obrovská neznámá. Nicméně v legendách, které znovu opakují, neplatí, neplatili, nikdy platit nebudou, pokud Lucasfilm Story Group neřekne jinak, tak tam, než se utvořili Jediové a Sithové, tak existovala pouze jediná skupina uživatelů síly, kterým se říkalo Jediové. A ti spojovali v sobě i temnou i světlou stranu síly a museli je právě sami v sobě vybalancovat. A co se týká mistra Jody, tak tam je obrovský problém v tom, že neznáme, co je to za rasu. A to říkám upřímně, že nevíme, protože to fakt nikdo neví, snad krom té story group. A jelikož neznáme jeho rasu, tak my nevíme, kolika let se tak průměrně dožívají. A jelikož nevíme, kolika let se tak průměrně dožívají, tak nemůžeme vědět, jestli Joda přetahuje nebo naopak má kratší život než průměr. Předpokládejme ale, že má delší život. A v tom případě za to může jednoznačně síla. A jelikož Jodovo napojení na sílu bylo velmi silné, tak je pravděpodobné, že nějakým způsobem dokázal ze síly čerpat a prodloužit si život. Jedna z teorií dokonce tvrdí, že pokud by Anakin Skywalker nezničil chrám Jediů, tak by pravděpodobně žil věčně. Protože svým způsobem čerpal sílu ze všech Jediů, kteří byli kolem něj, a proto začal umírat a strašlivě chřadnout ve chvíli, kdy Jediové skoro nebyli. Ale jak říkám, to je jenom teorie. Svůj názor na nimi můžete opět napsat do komentářů. Další dotaz nám poslala Kateřina nebo Katerina Soukupová. V jaké době podle tebe bylo nejvíc Jediů? Tím myslím jako doba z epizody 1, 2, 3 nebo The Old Republic. Já si osobně myslím, že Jediů bylo ve všech obdobích galaxie Hvězdných válek zhruba stejně. Pokud samozřejmě nebudeme brát v potaz nějaká vyvražďování Jediů, jako je například 100% kanonický rozkaz 66, anebo teď už legendární jedijská občanská válka. Další otázka přišla od Shakul Show. Pokud jsi jako Jedi ztratil světelný meč, například na misi, byl to velký problém, nebo jich měli tuny na skladě? Velký problém to byl už jenom z toho důvodu, že si ztratil světelný meč a tím pádem ho někdo mohl sebrat a udělat s ním nezměrnou škodu. Co se týká těch světelných mečů na skladě, jak říkáš, tak bych si troufal tvrdit, že v tom máš trošku pravdu, protože skutečně v chrámu Jediů bylo spoustu bezprizorných světelných mečů. Ale většinou patřili mistrům, kteří zemřeli buď přirozenou smrtí, nebo padli někde v bitvě a jejich meč někdo sebral. Podle mě je tedy teoreticky možné si po domluvě s radou například vzít jeden z těchto bezprizorních mečů, ale stejně to znamená, že ty budeš muset vyrazit opět na Ilum, opět najít nový krystal a opět si nový světelný meč sestavit. Tenhle bezprizorní můžeš mít jenom na přechodnou dobu. A to jsou podle mě dvě velké nepříjemnosti, které by se mohly stát při ztrátě světelného meče. Za prvé by si byl odpovědný za jakýkoliv skutek, který by se pomocí jeho stal, a za druhé by si musel jít udělat nový světelný meč. Další otázka přišla od Golden Pictures. Do jakého období si myslíš, že bude zapadat další seriál ze světa Star Wars? Pokud se bavíme o animovaném seriálu, který má pod palcem Dave Filoni a na kterém už se plně pracuje, tak bych si tipnul, že to bude někdy mezi epizodou 6 a 7. A podle mého skromného názoru je nejlepším kandidátem na zpracování rozhodně nová Lukova Akademie Jediů. A co se týká hraných seriálů, které jsou opravdu ještě hudbou vzdálené budoucnosti, tak bych si dokázal opravdu představit nějakou Netflixovou sérii Revan, anebo teď začali fanoušci docela velmi hlasitě volat po seriálu o Asoce, což by podle mého názoru nemusel být úplně špatný nápad. Takže uvidíme, s čím nás Lucasfilm překvapí. A jaký seriál ze světa Star Wars byste chtěli vidět vy? Napište mi to do komentářů. Další otázka přišla od MLG Jackie. Jak dělali v originální trilogii Star Wars vizuální efekty? Lightsabery, blástrové střely a tak dále. Blástrové střely a podobně se dělali tak, že se zkrátka jednoduše do každého snímku dokreslili. Ale všechny ty jiskry, výbuchy a podobně, ty byly skutečné a opravdu se o ně postarala pyrotechnika přímo na place, popřípadě na modelech.
Takže když vybuchl TIE Fighter, tak skutečně vybouchnul model TIE Fighteru. Když vybouchnul X-Wing, vybouchnul model X-Wingu. Když Luke Skywalker střílel po té hvězdě smrti, jak tam ničil ty věže, tak opravdu vybuchovaly malé výbušniny na modelu hvězdy smrti. Co se týká světelných mečů, tak ty skutečně svítily a svítily tím způsobem, že se uvnitř toho válce světelného meče něco točilo. Následně samozřejmě se přesto překreslila ta modrá, potažmo červená, potažmo zelená barva světelného meče. A fungovalo to tak, že herci měli na svých opascích baterie, pod oblečením jim vedl drát, který vedl z rukávu a ten byl připojený do toho světelného meče a to potom zajišťovalo to, že se ta nějaká věc, nějaká ta reflexní věcička točila uprostřed světelného meče a mohlo se snímat. Každopádně opravdu doporučuju každému pustit si nějaký dokument o tom, jak se natáčely původní hvězdné války, protože to je úplně šílený, jak museli vymýšlet ty efekty. A proto je podle mě obrovská škoda, že právě Lucas, který dokázal vytvořit tyhle úžasné efekty v podstatě z ničeho, tak strašlivě propadnul počítačům a CGIčku. A tím rozhodně nechci říct, že mám něco proti počítačovým efektům, to rozhodně ne, ale podle mého názoru všeho moc škodí. Další otázka přišla od Michala.cz. Myslíš, že zůstaly nějaké imperiální stíhačky nebo lodě? Já jsem si tím naprosto jistý. Protože si myslím, že je opravdu velmi pravděpodobný, že nějaký piráti nebo nějaký jiný ozbrojený skupiny si počíhali na imperiály, který zdrhali před nově vzniklou novou republikou a zkrátka jednoduše jim šmajzli lodě, šmajzli jim stíhačky, šmajzli jim úplně všechno. A teď si na nějakým tom vnitřním okraji, vnějším okraji prostě poletujou s těma jejich imperiálníma věcma. A to nemluvím o pravděpodobnosti, že tady může pořád někde existovat imperiální pozůstatek, který se dívá na první řád a říká si, chlapi, brzděte, vy to fakt přeháníte. Další otázka přišla od Wargame.cz. Myslíš, že se v Rebels objeví Boba Fett? Já si myslím, že se ho v Rebels nedočkáme a to už jenom z toho důvodu, že se pořád spekuluje o tom, že by mohl dostat svůj vlastní film. A to by bylo podle mě tisíckrát lepší než jeho kratoučké cameo v Rebels. A jak už jsem říkal minule, tak teď už mi přijdou Rebels docela přeplácaný postavama a cpát tam ještě Bobu Fetta mi nepřijde zrovna chytrý. Předposlední otázka přišla od uživatele CandyMix666. Jak podle tebe získala Maz Anakinův posléze Lukův světelný meč? Moje verze tohle příběhu je velmi jednoduchá a v tom tkví její krása. Při nějakém úklidu nebo při nějaké údržbě někdo narazil na světelný meč, který tam Luke Skywalker upustil. Samozřejmě i se svou rukou. Ten někdo, kdo to našel, například Unaut nebo nějaký jiný lidský údržbář nebo i nečlověk, je to v podstatě jedno, se podívá a říká, tyjo, mám světelný meč, co teď s tím budu dělat? A buď mu ho ukradnou, nebo ho prodá nějakému pašerákovi. Ten zaletí do hradu Maskenáty a začne vytahovat ten světelný meč. Hele lidi, podívejte, jaký jsem frajer, mám svítící zářivku. A možná dokonce začne pořádat závody o tom, co všechno se dá světelným mečem proseknout. A když už takhle rozbíjí pátý talíř a šestý stůl, tak přijde Maskenáta a řekne, dej mi to, než si ublížíš. Ta se na to zamyšleně podívá a řekne takový to jí a schová si to do bedínky. Takže to je moje verze toho, jak Maskenáta přišla ke světelnému meči. A co si o mé teorii myslíte vy? A jaká je vaše nejoblíbenější teorie toho, jak Maskenáta přišla k meči rodu Skywalkerů? Napište mi to do komentářů. A poslední otázka do dnešního dílu přišla od Alberta TV Channel. Jak mohla být účinná královská stráž císaře Palpatina, když měla jenom nějaké tyčky? Za prvé, rudá neboli královská garda měla samozřejmě neuvěřitelně složitý výcvik, který je měl připravit téměř na všechno. Za druhé, ta tyčka, jak tomu říkáš, je velmi, velmi sofistikovaná zbraň, která dokáže působit neuvěřitelnou bolest pouhým dotekem. A za třetí, a to je hlavní důvod, rudá garda nikdy nebyly Palpatinovi bodyguardi. Palpatine je totiž jakožto sithský lord nikdy v životě nepotřeboval. Nabízí se potom samozřejmě otázka, proč je teda měl. Zkrátka jednoduše to byla prevence jakéhokoliv útoku a hlavně mu to zvyšovalo prestiž. Když kamkoliv přijdete a jste obklopeni těmahle borcema, tak přece jen si každý dvakrát rozmyslí, jestli na vás zaútočí. Navíc ta krvavě rudá uniforma měla taky velmi důležitý psychologický efekt. A to je z dnešních otázek všechno. Já vám ještě jednou moc krát děkuji za každý dotaz, který jste napsali a pokud se na vás nedostalo, tak to můžete zkusit zase příště. Své otázky samozřejmě pište opět do komentářů a nějakým rozumným způsobem je označte. A to už je z dnešního videa vše. Já doufám, že se vám líbilo a že mi dáte like, popřípadě odběr. A pokud nechcete přijít o žádné z mých dalších videí, klikněte na ten zvoneček u tlačítka odběr. Tohle je můj Holokron a vy víte zase o něco víc.